Tak, dobré ráno, dámy a pánové, vítejte v poměrně netradičním prostředí prvního nádvoří Valdštejnského paláce, kde se dnes uskuteční tiskové briefingy všech 6 senátorských klubů v rámci 21. schůze Senátu. Zdravíme také ty, kteří nás sledují na dálku a připomínám, že mohou klást otázky online. Dovolte mi nyní už zahájit první tiskový briefing, a to klubu Starostové a nezávislí. A vítám zde první skupinu senátorů. Zprava pana senátora Michaela Canova. Dobrý den. Pana senátora Davida Smoljaka. Dobrý den. A pana senátora Petra Holečka, který je předsedou klubu. Dobrý den. A ten také zahájí dnešní tiskový briefing. Tak děkuji za slovo i vám všem přeji dobré ráno. Dobré ráno z prostor Valdštejnského paláce, kde dneska, jak jste slyšeli, začíná pravděpodobně dvoudenní jednání pléna Senátu. Na programu tohoto pléna je více než 20 projednávaných bodů. Některé z nich jsou body, které v podstatě vznikly v době této legislativní nouze, to znamená, jedná se hlavně o zákony charakteru ekonomického, které tady budeme projednávat a které zde bude předkládat paní ministryně Schillerová, zákony, které prošly poslaneckou sněmovnou a týkají se třeba podnikatelských záruk u Českomoravské banky, nebo jsou to zákon o kompenzačním bonusu, který také budeme zde projednávat. Dále jsou to i ale věci, které bychom projednávali běžně, to znamená, budeme jednat o mezinárodních smlouvách mezi Českou republikou a některými evropskými i mimoevropskými státy. Na programu jsou také tři evropské tisky, které projednáváme a na které v posledních době nebylo příliš času, protože jsme vlastně jednali právě hlavně o těch zákonech krizových. No a pak to jsou také běžné zprávy, které Senát projednává v normálním období, kdy jedná. Jen tak pro zajímavost je to třeba zpráva o životním prostředí České republiky, kterou jsme se třeba zrovna my, klub Starostů a nezávislých, velmi podrobně na včerejším jednáním klubu zabýval. Takže to je asi tak velmi stručně všechno, o čem budeme dnes a zítra jednat a o čem také klub Starostů a nezávislých jednal na svém klubu. A další detaily vám řeknou kolegové, nebo pak samozřejmě při možných otázkách. Děkuju. Dále vystoupí pan senátor David Smoljak. Děkuji za slovo, dobrý den. Asi jste zaznamenali, že jsme v těchto dnech měli podávat ústavní žalobu na zákaz vycestování. Vláda tento zákaz minulý týden zrušila, takže naše žaloba už je v tuhle chvíli bezpředmětná. Nicméně rád bych připomněl, že i v dobách krize se nesmíme tvářit, že ústava ani listina základních práv a svobod neplatí. Takže i když v tomhle případě jsme vyhráli i bez soudu, budeme nadále tuhle důležitou okolnost vládě připomínat. Děkuji vám za slovo. Děkuji a nyní vystoupí pan senátor Michal Canov. Dobrý den. Do Senátu přichází poměrně rozsáhlá novela zákona o obecní policii. Dle stanoviska některých výborů je třeba tuto novelu zamítnout. Já se však chci pokusit o prosazení jiného postupu, a sice o schválení pozměňovacího návrhu, se kterým bych si vás dovolil seznámit. Dle současného znění zákona o obecní policii je podmínkou pro výkon funkce strážníka vzdělání střední s maturitní zkouškou. Tak tomu ale nebylo vždy. Od počátku, od vzniku obecní policie, bylo podmínkou střední vzdělání s učňovským listem minimálně. To vzdělání s maturitní zkouškou bylo přijato z jediného důvodu, a sice takového, že tato podmínka vznikla i u Policie České republiky. Od té doby se ale časy změnily. U Policie České republiky se u nejnižší hodnosti referenta z hodnosti rotný, kde tato podmínka snížila na pouhé střední vzdělání. Nemusí tam být ani maturitní zkouška a dokonce ani ne učňovský list. Za těchto okolností je tedy naprosto logické, aby podmínka středního vzdělání s maturitní zkouškou byla změkčena na podmínku střední vzdělání s učňovským listem. Důvodů je ovšem více. Jedním z nich je ten, že zatímco u obecní policie existují zkoušky odborné způsobilosti, které se musí opakovat každých 5 let, a teprve až po 15 letech
má strážní definitivu, u policie České republiky nic takového nehrozí. Důvodem je také to, že pokud se může uchazeč rozhodnout, tak přeci jenom policie České republiky nabízí atraktivnější důvody pro nástup k ní. A sice mimo jiné třeba výsluhy. To u obecní policie není. A proto tedy, jestli důvodem pro změkčení těch podmínek u policie České republiky byl nedostatek uchazečů, tak u obecní policie je ten nedostatek uchazečů ještě citelnější. Takže já věřím, že dojde ke schválení tohoto pozměňovacího návrhu i s podporou našeho klubu a že tedy napříště budou moci k obecní policii nastupovat i schopní uchazeči, kteří budou mít střední vzdělání s učňovským listem. Děkuji za pozornost. Děkuji panu senátoru a poprosím druhou skupinu senátorů. Z důvodu rozestupu máme dvě skupiny. A já zde již vítám místopředsedu klubu pana senátora Jiřího Voseckého a také pana senátora Jana Sobotku. Dobrý den, dámy a pánové. Na dnešním plénu se bude projednávat zákon, který má navýšit finanční prostředky za pojištěnce, které platí stát. A to k 1.6. o 500 korun a od 1.1.2021 o dalších 200 korun. To je v pořádku, my to podpoříme a důvody, proč to nastane, jsou ty, že v rámci krize, která nastala, výjimečných stavů, který je, tak je propad ekonomiky, to znamená, že zdravotní pojišťovny v letošním roce nevyberou tolik finančních prostředků, jak se předpokládalo, to znamená, že bude propad a je zapotřebí tento propad jaksi finančně zajistit, aby zdravotní péče v České republice byla dobře dostupná pro všechny. A pak ještě se lze domnívat, že může nastat propad v příštím roce, protože finanční prostředky, které jsou k dispozici, ty jsou rezervy ve výši 60 miliard z loňského roku, které nebyly vyčerpány díky tomu, že Všeobecná zdravotní pojišťovna a ostatní ustály tak odborů a finanční prostředky nerozpustily. To znamená, že v letošním roce zdravotní péče je zajištěna a děkuji za pozornost. Děkuji a slovo předávám panu senátoru Janu Sobotkovi. Tak dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych vás chtěl seznámit s dvěma body, které byly projednávány včera na výboru pro zahraničí, obranu a bezpečnost. Velmi důležitým bodem bylo to, co bude i předmětem jednání dnešního pléna, byla výstavba armády. My se jako výbor výstavbou a rekonstrukcí vlastně vybavení armády zabýváme dlouhodobě a na včerejším jednání jsme si pozvali náčelníka generálního štábu, zástupce ministerstva obrany, abychom se dověděli, jak to vypadá dál vlastně s vybavením a s akvizicemi v armádě. My bychom rádi sdělili a chtěli jsme apelovat na vládu, že v těchto těžkých chvílích chápeme v rámci koronaviru, že dojde k některým škrtům, ale chtěli bychom apelovat na to, že škrty v armádě by bylo to, co nejméně potřebujeme. V dlouhodobém horizontu do roku 2030 se předpokládalo, že ta armáda bude mít zdroje ve výši 2% HDP a v této chvíli je zřejmé, že se to nepodaří naplnit. A i prognóza jakéhosi redukovaného stavu je relativně schůdná, nicméně pro naše závazky vůči alianci NATO to je nedostatečné. Takže my jsme se zabývali a chtěli jsme apelovat, chtěli jsme podpořit ty požadavky armády, protože si myslíme, že armáda je nedostatečně vybavená. Vnímáte také, že se hovoří o nákupu 210 vozidel, bojových vozidel pěchoty. My bychom byli rádi, aby tento obchod se dotáhl, protože zatím je minimálně 3 až 4 roky práce a měly by se ty záležitosti vyrobit za další 2 roky, to znamená, je to nezbytná součást vybavení naší armády.
V poslední řadě jsme se zabývali i tím, že armáda byla ta, která významně pomohla i v letošním roce při ochraně hranic a při pomoci v domovech sociálních služeb a tak dále. To znamená, potřebujeme armádu na všech složkách i v těchto krizových situacích. Takže je tady ze strany výboru apel na to, abychom rozumně případně omezovali výdaje na armádu, protože ta armáda plánuje dlouhodobě a musí plnit své závazky vůči Alianci. Druhým bodem, velmi aktuálním, akutním, byl pracovně řečeno socha Koněva. My jsme přijali usnesení, chtěli bychom to projednat na příštím plénu, kdy si myslíme, že je bezprecedentní zásah Ruské federace do našich vnitřních záležitostí a z mého pohledu jako komunálního politika se jedná o to, že v podstatě ohrožujeme práci lidí, kteří zadarmo se ve veřejné správě, samosprávě pohybují a myslím si, že pokud se budou bát vyjádřit svůj názor, tak je to velmi špatně. Takže přijali jsme usnesení, které zatím jsme nezveřejnili a je potřeba ještě projednat s poslaneckou sněmovnou, ale předpokládáme, že na příštím plénu o tom budeme hovořit, protože to považujeme za velmi vážné vměšování do vnitřních záležitostí naší země. Děkuji. Děkuji a nyní otvírám prostor pro vaše otázky. Prosím, pokládejte je do mikrofonu a případně směřujte ke konkrétním senátorům, aby mohli odpovědět. Klára Bazalová, Česká televize. Já bych se zeptala k prodloužení vyplácení kompenzačního bonusu pro osoby samostatně výdělečně činné. Objevily se hlasy některých senátorů, že budou požadovat i na této schůzi, aby se ta částka navýšila za květen na 700 korun a za červen na 900 korun. Tak zda se k tomu připojíte i s ohledem na to, že senátoři se už jednou pokusili tuto částku navýšit prostřednictvím pozměňovacího návrhu k jiné normě a nepovedlo se to ve sněmovně. Děkuji. Odpovídá pan senátor Petr Holeček. Tak děkuji za tu otázku. Ano, já jsem slyšel v podstatě toto, že někteří senátoři nebo některé senátorské kluby toto budou navrhovat. Náš klub to nebude, ale v každém případě, pokud se bude jednat o nějakou smysluplnou částku, pokud se bude jednat o nějaký způsob, který by těm lidem nějakým způsobem výrazně pomohl, tak není vyloučeno, že se k tomu připojíme. Na druhou stranu musíme si říct, že finanční prostředky České republiky nejsou neomezené a musíme i při diskuzi a debatě posoudit, zda tedy návrhy, které přijdou a o kterých teď zatím nevím, tak jsou i realizovatelné. Děkuji. Děkuji. Je zde ještě nějaká otázka? Prosím, televize Prima. Šimon Pilek, televize Prima. Já bych se zeptal na to, na co by mělo dojít odpoledne, a to je to zrušení spotřební daně u vylitého piva. Budete to podporovat, případně za jakých podmínek, proč? Díky. Tak my i tento zákon jsme projednávali, je to v podstatě zákon, kde vy hovoříte o té spotřební dani na vylité pivo, tak ten je v podstatě připojen, ten byl připojen v poslanecké sněmovně, ten základ toho zákona je trošku jiný, ale pochopitelně můžeme i o tomto se bavit. Opět říkám, uvidíme, jakým způsobem poplyne diskuze, ale na klubu jsme si říkali, že podpoříme návrhy zákonů, které prošly hospodářskými výbory a vůbec výbory Senátu, takže tady se domnívám, že ten návrh podpoříme. Mhm. Děkuji. Je zde prostor ještě pro poslední otázku. Česká televize ještě jednou. Já ještě jednu otázku, možná předčasná, ale souvisí se současnou situací a Senát se jí s největší pravděpodobností bude zabývat. Jde o to, že premiér Andrej Babiš včera oznámil, že ministr zdravotnictví na vládě navrhne novelu zákona o ochraně veřejného zdraví. Ta novela má rozšířit, alespoň podle premiéra, pravomoce rezortu zdravotnictví, tak, aby opatření mohla platit i po zrušení nouzového stavu. Jak se na to díváte? Dobře, odpovím sám za sebe. Mně se tento návrh nelíbí, já jsem se s ním v podstatě seznámil dnes ráno z tiskové zprávy, ale domnívám se, že vlastně vytvářet zákony na tom, abychom mohli trošku zákon porušovat, není úplně správné. Já se domnívám, že současné zákony jsou relevantní a platné a pokud vláda chce nějakým způsobem prodloužit stav nebo změnit něco v České republice, tak samozřejmě je zde připraven
parlament, sněmovna i senát, aby tyto zákony posoudila nebo aby ta nařízení posoudila a potvrdila nebo nepotvrdila, ale vytvářet nějaký nový zákon, aby minister zdravotnictví měl nějaké mimořádné kompetence, se domnívám, že není správné a já ho zcela určitě nepodpořím. Děkuji, tímto jsme vyčerpali vaše otázky. Děkuji všem řečníkům za jejich vystoupení. Jenom dodám, že v 10 hodin začíná schůze Senátu a v 10.20 další tiskový briefing. Děkuji. Děkujeme. Naschledanou.